zápase na kurtě znám pravidla, vím, jak to probíhá, vím, co můžu čekat a co ne. Znám prakticky všechny hráče, se kterými se utkávám. A vím, jak na ně. Tady jsem trošku v nevýhodě, že nevím, co mě čeká, jak ten zápas bude dlouhý, do kolika se bude hrát. Kouka zahájil chemoterapii, do konce roku chce badmintonista zpět na kurty. Já jdu trénovat poprvé po 6 týdnech. I když jsem unavený a bolelo to, tak jsem strašně rád, že jsem hrál. Skoro bych chtěl hrát znovu, ale... Je to jiný zápas, než jsem zvyklý. Jediný, na co spolíhám, tak je, že nepolevím, dokud tam nepadne ten poslední bod. No. Sám jsem si to teď vyzkoušel, jaký to je žít jako ty, takže odpověď je ne, nechci. Uvidíme, jak to bude trvat dlouho. Já věřím, že to zvládnu a až porazím tady toho soupeře, tak začnu porážet ty další, ty jednodušší, ty na tom kurtě. To jsem si nechal vytetovat po olympiádě v Pekingu a pevně věřím, že pod to přibude ještě Londýn 2012. Vypadá jako skin, nevěřím mu ani slovo. A na to odpověď. Není náhodou po chemoterapii? Tak tohle je pecka. Posloucháte Afterparty na Evropě 2. Dnes je hostem Petr Koukal, nejlepší současný český badmintonista, který má za sebou, řekl bych, velmi krušný podzim, ale s happy endem. Z těho člověk vezme, kdyby se mu stalo něco podobného, ten optimismus? Kde ho má načerpat? Kde ho má najít v sobě? Já nechci, aby to znělo jako klišé, mně to přišlo jako přirozený, prostě to brát takhle. Já znám to z kurtu, když se nedaří, tak prostě nejhorší, co člověk může udělat, je se do toho ponořit a začít se v tom hrabat. Během té nemoci jsem se k tomu trošku upínal a pomáhalo mi to vlastně, že jsem měl vytyčený ten bod, kdy prostě už chci být zpátky zase v procesu a na jednu stranu to bylo krátký ten čas a na druhou stranu díky tomu mě to hnalo a prostě jsem to chtěl mít za sebou a věřím, že i díky tomu se to povedlo takhle rychle celý překonat. Ještě 21 bude. Pak jsem se teprve uzdravil konečně. Mistrovství došlo, dá se říct, od 10 k 5. Po druhém setu už jsem se přišel, že jsem zase tam, kde jsem býval a najednou upadl ten strach a začal zase přestávat být ta soustředěnost, tak jak jsem v druhém setu, protože jsem se jenom říkal, dobrý, už jsem zpátky, vyhrál jsem se, můžu s nima hrát vyrovnaně, teď to půjde. A spadla ta hladina té koncentrace a najednou to šlo zase do hajzlu. Hlavně se z toho neposlal. Je zajímavý to sledovat, na co jsem myslel při těch cestách dřív, když jsem cestoval na ty turnaje a teď vlastně po nemoci. Předtím jsem se nervoval, když někde v Německu to stalo na dálnici půl hodiny. Dneska prostě v klidu si tam otevřu knížku při tom a dívám se ven, jako jak fouká a jak je pěkně. Pro mě se celý ten život zatím odehrál fakt na tom kurtu. A když ne na kurtu, tak všechno okolo toho kurtu se točilo. Dá se říct, když jsem v jiné společnosti, tak jsem tam proto, že scháním sponzory pro to, abych mohl být na kurtu, nebo vymýšlím nějaký akce, který ten kurt zviditelní, nebo ten sport můj. Takže když chci sehnat peníze pro to, abych měl ty podmínky aspoň co nejvíc srovnatelný těm ostatním, na obě strany, tak musím umět ty lidi zaujmout nějakým způsobem. Beru si tolik triček, nakolik si věřím zápasů a jak si to prostě naplánuju. Takže to je první kolo, to je na čtvrtfinále a končí to modrým, to je finálový.